Ahoj. Ahoj. Spoustu zábavy na Summoners Riftu si můžeme užít, dokonce víc než na PlayStationu. Určitě. Souhlasím s tvým názorem a Summoners Rift nás provází už spousty let a PlayStation je taková sranda na party. A vrhneme se... A do e-sportu minimálně ne do našeho lolkařského nepatří, že jo? Vrhneme se do další hry, co ty na to? Ano, přesně tak. Byli jsme svědky souboje německé organizace proti a teď mě oprav řecké. Mhm. Němci jednoznačně silnější. Co si bude? Big to totálně přejeli a zničili a my jsme rádi, že Karzy má za sebou další vítězství. Teď nás čeká další souboj. Znovu by neměl být úplně vyrovnaný, protože znovu má jednoho favorita a jednoho underdoga. To máš samozřejmě naprostou pravdu. Viděli jsme draft fázi, která byla, řekněme, zajímavá v tom smyslu, že máme tady Rengar playera, který už se nám ukázal včera. Byl tam Havr na Rengar, já se teď nemůžu vzpomenout, jestli tam ten Rengar je skutečně piknutý. My jsme se včera o tom bavili, že to je pick, který když vyhrává, tak je strašně super, když ale prohrává, to se včera bohužel dělo. Byl tam piknutý Rengar, který tam teda není, což můžu vzpomenout. Tak který když prohrává... Je to tady s dovolením, chrčí do ucha. Já se omlouvám, ale musím tady spravit technický potíže. V pořádku, já to za tebe rád převezmu. No, pojďme tady sledovat další souboj. Tentokrát mezi Bulharskem. Tak, a mezi... ani ne finskou, ani ne švédskou. Ale, jsi v pořádku? Všechno OK? Dobrý. Já se omlouvám, můj spolukomentátor tady mezi tím měl nějaký brain lagy, ale už to vypadá, že je to OK. No, takže, přátelé, Ventus eSports. Versus Random 5. Versus Random 5, tak to je ten matchup, který budeme sledovat. Včera Ventus eSports to nezvládli svůj zápas proti právě Big, kde hrál Karzy, který za ten parádní match dostal i cenu MVP. Random 5 taky byli včera tím týmem s nulou na konci, takže sledujeme souboj dvojcelků, který mají 0-1 na skóre. No ale, jak jsem říkal, alespoň v mých očích mají jednoho favorita a jednoho underdoga. A nevím, nakolik se změnili. A dejme tomu ty kvality v obou dvou celků. A od té doby, co víceméně Ventus jako takové úplně neznám, ale Random 5 se skládá z některých hráčů, které poznat můžeme. Pro mě je zajímavý hlavně jungler Spooky a taky Lubens na topu. Jsem zvědavý, jakým způsobem se budou prezentovat právě tito dva hráči. Znovu vidíme meča Urgota proti Irali. No a Random 5 je pro mě zkrátka tým, který já v tomhletom duelu budu favorizovat. No a uvidíme, nakolik se pletu, nebo nakolik mám pravdu. Myslím si, že botlane zrovna linka, která by neměla být úplně nejžavější a nejzábavnější vzhledem k tomu, že je tam Morgana, ale Morgana má právě v tenhle ten moment asi evidentně nějaký DCčko. Takže krátký pauzové pro nás na Summoner's Rift. A já jsem ještě hledal všechny ty detaily těch včerejších zápasek, to samozřejmě potom doplním, ty informace, které už ze včerejška máme a jsou kind of důležitý, ale jsou důležitý? Potom až potom. No tak musíme si udělat píseček. Píseček? Pískoviště, na kterém můžeme stavět. A v písečku příběh. Taky chodí močit kočky. To je samozřejmě pravda. Což je Rengar? Což je Rengar, který ano, jak už jsem říkal, když vyhrává, tak je dobrý, když prohrává, tak ne. Ale to se tohle zákazu zápasu nakonec netýká. Jak jsme potom zjistili.
No, to je paráda. Já se moc omlouvám, my jsme celý nesví. Za prvé jsme nějakou dobu nekomentovali spolu, takže jsme trochu nervózní, protože ani jeden se nechceme strapnit před tím druhým, že jo? Přeci jenom velký plešatý, můžeme dát pěstí. Chápete, já to nechci pokazit. Samozřejmě trápí ze všeho nejvíc, co si myslíme o sobě navzájem. Ano, přesně tak. A zároveň taky už strašně dlouho abstinujeme, pochopitelně, a nemůžeme se dočkat na náš sraz, který pořádáme v pátek. Respektive, který pořádám já, ale všechny se mi pozval, takže vlastně budou tam se mnou. Všichni ho pořádáme, i vy ho pořádáte. Ano, i vy ho pořádáte, i ty, Pepíku, ho pořádáš. 19.4., kdybys to nevěděl, pořádáš v Brně v Metro Music klubu eSport Fan Meet. I tady tenhle ten člověk, který tady ukazuje pivo, tam určitě bude. Teda chci říct limonádu samozřejmě, která má etiketu piva. Jelikož pivo nesmíme ukazovat. Ano, přesně tak. Takže všichni tam samozřejmě budeme a doufám, že se k nám přidáš. Pokud ti bylo alespoň 15, můžeš si přijít na kofolu. Nedoporučuju. Pokud ti bylo 18, doporučuji velmi. Můžeš si přijít na pivo. A to už je o něčem jiným. Takže 19.4. Metro Music Bar. Už jsem to říkal jak milionkrát, úplně všude, paráda. Ale kdybys náhodou to nevěděl, tak přijď za náma. V Brně, ano, v Brně máme metro. Přesně tak. V Brně je jenom jedno metro, ale to metro je to nejlepší. A aspoň trefíš. A můžeš nemůžeš potom to vykládat dětem historky o třeba o vyhazovačích. Přesně tak. Teda pokud nehraješ Malzahara, takový tady teda rozhodně nechceme. Ne. V žádném případě. Neexistuje. Vyhazovači budou pokládat tuhle otázku globálně každým, kdo přijde. Když se ti zeptá na jméno, pohlaví, kdyby to náhodou nebylo zjevný, věk a následně si, kolik máš pointů na Malzahárovi. Ale nejsnaž se s tím diskutovat, to jsem zkoušel posledně. Přesně. A nedopadlo to moc dobře. Projede ten OPGG na tom mobilu a dostaneš dělo. Tak to nevím, jestli bych tam vůbec mohl jít na 100 metrů, kdyby si projeli OPGG. Kolik máš pointů na Malzahárovi? Kamaráde. Řekli, že tak nula. Třeba. V pořádku. Roman ví, co se sluší. Já a jsem co lhal. Se já nevím, kolik mám pojít na Malzahárovi. Hrál jsi kdy Malzahára? Hrál jsem někdy no, tak Malzahára. Už to přehnal. Produkce mi to zjistí. Řekni Nick. To není moc dobrý nápad. Neříkej Nick. Neřeknu Nick. Samozřejmě. Neřekne Nick se jmenuje. Neřeknu Nick. No tak přesně to nejsem já. Ale počkej, taky Nick existuje. Jikdy. Dobře. Mě už někdo stylnul, můj Nick, pravda a láska. Takže už se nemůžu používat. Takže a ještě pořád se můžeš jmenovat a za všechno může Kalousek. Nebo třeba myslíš? Účet Jaromíra Soukupa. To je nebo dobrý. To zkusím, ale řekl bych, všechno, co řekneš, tak už bude zabraný, že jo, po tomhle tom. Takže. No jasně. Tak já jsem kreativní člověk, já toho vymyslím spoustu třeba, že jo. No teď mě zrovna nic nenapadá, ale jindy bych to vymyslel určitě. A v pohodě, to bude dobrý. I mě teď zrovna nic nenapadá, je podle mě docela dobrý. Hmm. Jakože umělecky to hodnotím tak 2 z 10, což je víc než 0. To je pravda, je to dokonce víc než 1. A zajímavý na jedničce je, že když dáš 2 jedničky vedle sebe, tak je to 11. A to je prvo číslo. On je remake kvůli tomu, že byla špatně vlajka? Já jsem si říkal, že nejsou Švýcaři. Jo, oni si totiž někteří hráči stěžovali, to je docela zajímavý, že tam nejsou Švýcaři. Že je překrytá. Ani švýcarská vlajka, pokud se nepletu. To byly Dánové, ne? Nebo co já si nepamatuju, jaký vlajky tam byly už upřímně, takže jo, a někteří hráči si i stěžovali, že měli v produkci překrytou vlajku. Mluvím o tom stejném týmu, Random 5, který jsem tady vychválil, jsou z balkánské ligy, že jo? CBLka. Jo, dobrý, v pohodě. Aspoň už je to ten stejný tým, o kterým jsem tady mluvil. Teď mluvte, přítel. Já jsem zapomněl. Netvář se, že bych chceš dát facku, nebo aspoň... Ne, to já nedělám. Vypadá, že držíš pěstí. Plát, jak kdybys přišel jak čišník tady. To taky nedělám. Teď máš zatnutou pěst. No. Gratuluju. Já nevím, co jim trvá tak dlouho na tom sprite vlajku teda. No, někteří hráči si stěžovali, že mají překrytou vlajku. A v zákonech těchto zemí je, že se nesmí zakrývat státní symboly. V zákoně jakých zemí to není? No já si myslím, že třeba. V našem je, že nesmíš jako ničit prvoplánově, nesmíš. Ale podle mě jako zakrývání nebo ukázování části je takový, jakože, nevím, whatever. Ale rozhodně třeba polští hráči říkali, že jo, kdyby tohle udělali u nás, tak s toho můžeme mít jako reálně problém, jako účastnící se tým, jo, když to dělá produkce. Ale tak to je taková poznámka na bok. Přesně tak. Když zakryješ půlku polské vlajky, tak nikdo nepozná, že je to Polska.
protože je na každé straně úplně jiná. Chápeš, je úplně stejná. A dobrá hudba, jako... cením hudbu aspoň. Jo, v pořádku, to nepouštím já, ale... Jo, jo. Ne, v obráceně. Byla tam bulharská vlajka. Zbetli si Bulhary a Maďary. To je správně. Takže my teď tady čekáme kvůli vlajce. Dobrý, Peťa tady není, takže já tady čekáme jsem. Kvůli vlajce. Já tady jsem, jenom mi kouká jenom hlava. Kousek hlavy. Ne, jako... Ten PlayStation najednou vypadá jako docela dobrý nápad. Že? Tak ne, to překlik, jenom přepneme a pustíme se jedna. To byl takový livestream v podstatě, že jo? Mm-hmm. Akorát nechci se teda vychloubat, ale podle mě jsem nejlepší FIFA z této planety. No ale tak to není hra, že jo? FIFA? Hrajeme jenom že není hra? Kámo, vůbec nevíš. Tak tam... koukal jsi někdy na fotbal a na hokej? Jakože... No jasně. Proč bys koukal Biker na fotbal, můj oblíbený hokejista? Koukat na hokej, proč bys hrál fotbal, když můžeš hrát? To nedává smysl. Já to nechám. Já nevím, protože nemáš brusle, anebo je venku teplo, tak... bruslit v létě na trávníku není tak cool. Hele, co dělá Luben? To možná umře, nebo flashne? Ne, prostě si to flashne úplně v pohodě, protože Viking hodil to kombo trošku opičácky. Hodilo hrozně daleko. Projel celou tu vodu minionů, což cením, protože kvalitně potaxoval farmu Irely. Ale... kásil ho tak dlouho se dostával z toho bodu A do bodu B, že nestihl použít ani basic attack. Tak jo, jak seš vyhypovaný pro tenhle zápas? Chceš to fakt vědět? No, od 0 do 10? No. 15,5. Tak to je kvalitka ovšem. Jsem rád, že ti zabavili ten PlayStation ovladač konečně. Ano, hala, samozřejmě děláš, jako kdyby tě nezajímaly ostatní regiony. Mě samozřejmě super zajímají. Ale můj favorit, kterým je samozřejmě AS Trenčín, tak to dneska nezvládl, takže já potom půjdu na ulici, udělám si rande s lažitými kostkama, bude po někom házet, zapalovat auta, tak to se tak dělá, ne? No jasně, to je vlastně my se vlastně přibližujeme k tomu opravdovýmu sportu. Jo, hoši, já jsem úplně zapomněl, že já jsem si doma nechal rýmovnice. Vidíš, to je chyba. Nekonečná, neskutečná chyba. To je pravda. Ale na Hitpoint Legends jsme tady rýmovnice měli. Kecáš. Ano. Po neúspěšném atentátu na hráče, kdy jsme se snažili udusit rýmovnicema při natáčení, a... no. Jsme už zbylé nepoužili, ale vypadalo to dobře. To byl skoro fair trade teda. Vlně 10 milionů tam. Ten, to je úplně jedno, kolikrát to nerfneš nebo reworkneš. A mám pocit, že to je takovej druhý Rise, ten Urgot. To se prosím vždycky vrátí. No a že teď máme oba. O, právě. To je úplně neuvěřitelný, já jsem začal hrát Riseho třeba. A vždycky, když jako... ten champion je silný, než dostane nerf, tak si jim vůbec nedokážu nic uhrát a hrozně intim. A v momentu, kdy už je ponerfovaný a neměl by být tak silný, tak si jim začnu hrozně vyhrávat. No ale tím, že se lidi zapomenou, co ten champion vlastně dělá, nebo... Já nevím, nevím, já nemám nejmenší tušení. To je přesný opak, já mám třeba 0-4 a s tím champem vyhraju. Opak mám Irelium, mám 5-0 z linky a prohraju s ním. Protože Ryze má tak getovaný stun, že jo? A vteřinu a půl a je to snare, takže ty dvě vteřinky tomu slušely víc. Ale jako jo, máš pravdu. Hele, minimálně pro tu laning phase, zrovna když hraješ něco jako je Ryze, což je relevantní vůči téhle hře, není to jenom takovej solo QTC. Hrozně důležitý, jak a co dělá tvůj jungler. Protože od toho se odráží téměř všechno. Ale to je vždycky, že jo? No, u Ryzeho speciálně. Extra navíc, dejme tomu. Protože Ryze je champion, který... tohle to bylo hodně špatný, kámo, když nemáš cooldown na Valkýru. No, spooky málo, level 6, stále se bojí. Riskone tam naběhnout, tohle to posílá jenom proto, aby zachránil Jarvana. A daří se. Viking utíká a spooky s levelem 6 pomůže napušovat midlane. No ale první onslaught of Shadows je pryč s Hecarima. Velký cooldown, Hecarim
samozřejmě není silný jenom na level 6. No, nejde o to, že je velký jako časově, ale je to prostě chvíle, kdy Spooky dá Vikingovi čas, aby získal vlastní účko a aby mohl někde udělat gank s božím kataklizmou, když Spooky se on to v Shadow smít nebude. To je pravda. Nicméně ten cooldown jako takovej nabíhá relativně rychle, což o můžeme to vidět na tom ukazatelu. Ano, celkově je teďka Hecarim ze všech čempionů ten nejvybalancovanější, podle mě. Ten bonus damage na tom Qčku podle mě Rito Games trochu přestřelili. Ale to se zase spraví. Já no, myslím, že to je zrovna pick, který je enormně silný i v solo queue. To je co, a vždycky když byl, takže ta komunita se to vykřičí, že jo. To je co, když buffneš Zeda, aby se v dalším patchu peste nerfil. Protože hnedka prostě se objeví 30 threadů na Redditu. Brečící. A 100% ban rate, protože i tak je vysoký. I tak je ban rate vysoký, jelikož proti Zedům většinou hráči hrát neumějí. Ale co si budeme, když kompetitivně Zed začal být hratelný, tak rozhodně není v kompetitivu broken, ani nemá nějak extrémně nezdravou prioritu, rozhodně nemá tak velkou prioritu, jako je například Ryze. A dostává Ryze snad nerfy. Takže nevím, jestli chápu. Prostě komunita brečí, tak vyjdeme vstříc. Ryze ho většina hráčů neumí, proto klasicky za minory. Velmi dobře. Proto nikdo nebanuje Ryzeho, protože většina průměrných Ryzeů v průměrném solo queue do 0.15 jsou úplně k ničemu. Ale tyjo, vážně, máš pocit, že Zed je broken? Já ne, ale je to otravný, protože to hraje každý, že jo? A pak tady máš třeba Bane. No, Bane je super silná teďka. To je ještě dost jemně řečeno. Ale jako, co si budeme povídat, v průměrném solo queue taky nestojí moc za nic teda. No, záleží. Mám pocit, že pokud existuje nějaký marksman, který nehraje Bane, tak je to něco jako když, nevím, se ti objeví pod poštářem pitlík plný peněz. Jakože většina hráčů, marksman, na marksman pozici jsou prostě Bane hráči. A nebo minimálně někdy Bane hráli, nebo ji hrát chtějí, a nebo prostě nějaký. No úplně stejně jako na midlane Zed hráč, který je taky raketa. A jenom proto je ten pick hrozně otravný, že ho hraje každý a nemusí být vůbec silný. Jenom je dobrý na laning, nebo prostě má kill pressure na laning fázi pořád. A lidi se nechtějí nechat zabíjet. A hraje ho každý. No, málem to vyšlo. A nebo taky ne. Pěkně, no. Máme tady další pauzu, další zábavu. Doufám, že tentokrát jsou vlajky všech hráčů a všech lidí naprosto v pořádku. Bylo nějaký DCčko. Jistě, že to bylo DCčko. Dokonce od Toplanera, konkrétně od Urgota. Team Random 5. Toplanera nepotřebuju, protože Toplane je stejně Island a jo. Už tam skenou ty mastery pointy na Malzahara. Bože. 12 000. No. Máš ty? No. Na Malzaharu. To není za stolik. To není za stolik. Máš tomu ještě něco co říct? Ne. Dobře. A to máš určitě z Aramu, že jo? Nevím, jestli ten damage úplně tady bude stačit. Sympatický pokus kází Realbar, nakonec jeho Viking sebere Frostblood. Neskornet ale má co dělat, aby tohle to přežil, no a samozřejmě mu to nevíde, dokonce od Slot of Shadows a Spooky pokračuje dál, jeden basic attack scházel. Čo chybalo? Jíba milimetre. Ale další trefení Juk, na target to nemá Black Shield. A tohle to nemá jak zvládnout, Proxe, už ví, že je mrtvej. Proxe padá k zemi. No a Quickset. Jen posled. Celá jede Turanaga. No a ten Black Shield byl zajímavý, to úplně nevím, co si tam Quickset myslel, že se stane. Evidentně si špatně spočítal cooldowny, myslel, že Thresh ještě nemá cooldown, že si jen ještě prohodit ty spely a pekne zpátky. Ale proč bylo dávat jen tak?
protože může. Máte face stun. Velmi zajímavý použití. Méně hodně dlouho Sleeping čekal a v podstatě až teďka, když se to dostalo pod věž, on nemá poušny, který by teď mohl aktivovat. Nemyslím si, že tohle bylo nejlíp zahraný. Sleeping tak dlouho nevěděl, jestli chce jít do all-inu nebo nechce jít do all-inu, že použil spely až moc pozdě a Luben se dostal pod věž. Ale získal nějaký životy, na druhou stranu je tam crafting potion, takže Luben se to dohýluje zpátky, teď tam další trefný stůl, ale přichází spuky. A to je potřeba si dát pozor od Sleepinga. Jenom, že to podle mě Sleeping neví. A když má stále poušny, teďka přichází moment, kdyby měl popnout biscuit, alespoň jeden, protože má u sebe tři biskety. A protože potřebuje flatmanu. Nicméně zatím se tak neděje. Stále probíhá laning phase, která pro Irelia je hodně riskantní, neboť když se vytáhne hodně, jak by to mohlo stát život. Potřebuje nastakovat Včko mezi miniony a už upside, ne? Ne, tak ne, no. Tak ne, no. Tam padlý ne, danger, nemůžu zkus moc opatrně. Danger Ping je na pozici Jarvana. Takže on jako, stejně by tam Sleeping nic nevymyslel, protože Luben se držel zpátky. Ale není to tak agresivní matchup, no tohle bylo ovšem. Je velká paráda na flashování dopředu. A krásný kill. Krásný kill, který padá pro Lucian. Quickset se ještě snaží dostat pryč s healem, ale pokračuje Lucian až pod věž. No a teďka si pro jistotu jenom tak cípne, ale je to na Morganu. Takže BZZ, si ho tak mám číst, to si hádám, že ano. Tady z tohohle odejde hodně lovatý. Nerespektování toho Blade of the Ruined King, které, pokud vím, tak už měl BZZ. Když přišel na botlane se svým parťákem. No a aktivky, která dává slow. Přišlo ty dešnutí dopředu. Tak se tím nemohl vůbec nic udělat. To bylo hodně koky. Luben se snaží pro nějaký ten play, ale tady je jasný, že dostane nejmenší dive. Nemá jak tohleto obehrát, Sleeping si sebere kill. Katalys jsem okamžitě zrušený. A kdyby tady náhodou Viking nebyl. Nebo Viking mu budem říkat asi, že jo, nebudem to číst anglicky, ale zbytečný Viking je i český slovo. Tady Viking nebyl, jak by to z té dopadlo úplně stejně. Rozdíl je v tom, že tady je Spooky a Spooky je strašidelný. Rozjíždí se po soupeři, ale evidentně nezvládne sebrat vůbec nic. Použitý teleport z midlane na Priskorneta, který teďka ale v pohodě dojde zpátky na midlane, protože ta vlna ještě nebyla úplně zapušovaná od LMZS. Že v defensivě použitý TP jenom na odbránění jednoho Hecarima, který tam běžel a vypadal drsně. Better save than sorry. Spooky si dává teď trochu na čas. Nemá cooldown na Ghost, má ale ready Blue Smite a má je ultimátku. Takže teoreticky si můžeme pofarmit ten jeden poslední kemp, nebo předposlední. Má tam ještě Grompa, ale pro toho určitě nepůjde, spokojí se s Kragy. Může zkusit ještě jednou kemp na top lane, pokud se podaří Lubenzovi to vybejtit. Red se teďka chce pouštět do tradu, který ale nemůže v životě vyhrát. V životě takhle nemůže tradovat proti Lubenzovi. Obrovská CS výhoda. 50 creepů pro Sleepinga. Už se objeví i v itemech, minimálně potom co teď hráči půjdou nakoupit. Ale i Sheen je samozřejmě velký item pro Irelia na nějaké fázi. Extra damage. Když tam správně porotuje ty Qčka, basic ataky. Nějaký spell do toho ještě přidá. Tak Sheen proc je slušná porce poškození navíc. Lubens samozřejmě díky tomu, že má ninja tab, jak si koupí trochu toho času proti Irelii, než ho domlátí. Reálně prostě ten all-in timing proti ninja tabi je delší. Lubens má o něco více prostoru. S tím kolo na Cloud Drakea od Random 5. To je zaprvé Cloud Drake pro Hecarima, takže super důležitý, už jenom kvůli tomu, že mu dá poškození navíc a možnost dostat se na svůj target. Navíc toho Cloud Drakea chceš se brát i proto, aby se tam spadnul nějaký další drak. Co se budeme povídat. Ale okay, jaký odsouzení chudáčka, dráčka, mráčka. Ale on je dobrý, ale tak chceš mít taky nějakého dalšího, že? Když vyhráváš, tak musíš brát draky nejenom pro ten jejich efekt, ale i proto, aby si jich mohl mít hodně, že? A když to říkáš, tak to asi dává smysl. Ne, jako souhlasím. Víc než souhlasím. No a bude tam Infernal, takže Worf. Mm-hmm. Tak jo. Přátelé a kamarádi,
17. minuta, hra nám trochu spomalila, je ale stále vyrovnaná. Je to jedna z těch vyrovnanějších her, které jsme měli možnost vidět. Jestli někde vidíme evidentní outclass, tak je to, že Proxe dnes s Quicksetem rozhodně nestačí. Na dvojici Turanaga a VZZ. Ti je prostě přehrávají, jako individuálně outclassujou, jak se říká. Lubens mezi tím na top lane si užívá docela solidní hitparádu. A ještě jsem nezažil, že by Vikingové měli někoho tak moc rádi, jako svýho top lanera. Viking stojí v tom keři, jak kdyby... Já nevím, kámo. Aspoň... No, nice, sebral mu toho kanona, pohoda. A Vikasin hrál, takže typicky, bude půjčat top lane. Typicky, je vidět, že tady je domácí server EUNE. Přijdeš, mysleš kombo, sebereš kanon. Šupé PTSD z těch junglerů. A já se ti nedivím. já s tím souhlasím. No, Quicksand by tady měl rychle backovat, Black Shield ti nepomůže proti Kalingu. Celý to vyžral. Jak švédský stůl v hotelu. Quicksand si nabídnul trochu ultimátky. A je druhý charge. Ale tady už běží skutky Sleeping, kdyby měl zdrhat. Dostává už od Urgota. No, tak se projedeš na řetiskáči. Pěkně, pohodinda. Lubens povozil Sleepinga. Ano, bohužel dostane execute a není vůbec nic, co by si mohl dělat. No, LMZTS teď má Trinity Force. Šel do Mercury bot, což vždycky u Korkyho hodně bolí. Když nemůže jít pro Magic penetraci, protože on ji nemůže získat z žádného dalšího itemu, protože musí stavět AD. A attack speed. Ale pravda je, že když hraješ proti Ryzovi, proti Irelii, tak ty Mercury boty prostě pomůžou získat ten extra krok navíc, když už dostaneš snare. Tak víc s otazníkem, oboje varianta, ale jako souhlasím. Mám takový pocit, že Ryze by mohl být v problémech, dobrý flash. Mám pocit, že by to stejně Ryzeho netrefilo vzhledem k obrovskému movement speedu, který má díky face rushi a pasivce, ale není třeba to riskovat, já už bych to flashoval třeba dávno předtím, takže jenom dobře, že se Briskornet dostal zpátky do báze, nezraněn. Kromě toho, když jde přestane na ten full AP build, který s tím Morelem, bez toho aniž by vyhledával nějaký jiný kombat atribut, tak chce prostě tu penetraci, chce extra životy. Se tady pouští na sidelinku, nemá žádný staky na Dark Sealu, ale v tenhle moment to funguje i jako bonus pro ten Corrupting Potion, takže to nutně nevadí. Což je například něco, čím se úplně nemůže pochlubit, dejme tomu Korky, protože ten samozřejmě nemůže být Dark Seal, nebo může, ale není to úplně vhodný. Stejný můžeme říct například Sleepingovi, anebo konec konců i Urgotovi. Taková ta malá výhoda, kterou během early můžeš mít, když seš AP Mage, protože AP Mageové většinou ty laning phase mají takový... No prostě Dark Seal se hodí. Hodně mana hungry, dejme tomu. Po tomu přidanému regenu. Tam není regen, nebo jako je, spoušnu? Spoušnu, no. Není tam ten base regen, jako máš například u Doran Ringu? Který ale v tenhle ten moment není zas tak populární a není se čemu dělat. No právě, že když máme vždycky Corrupting Potion start, tak potom se přidávají ty Dark Sealy. Ano, vy co se nemůžete rozhodnout? Nemám kupovat Corrupting Potion, a kde Doran Ring? Je to jednoduchý. Corrupting Potion je většinou, když víš, že můžeš tradovat, když víš, že půjdeš Lightbull. Když víš, že budeš soupeře šikanovat a máš šanci ho třeba zabít. Využij to, že jsi opravnej a že jsi ve výhodě. Doran Ring je ta cesta, kdy stojíš vzadu, mana regen funguje, máš extra životy, máš extra AP a dofarmíš. Není to ta agresivnější cesta. A víceméně je to i věc, která se hůř prodává, hůř scaluje, byť po tom nerfu. Ten Dark Seal jako takovej taky není úplně nejlepší prodejní záležitost. Tak Dark Seal furt pokračuje dál, když bereš killy. Nějakým způsobem. A pardon, proč mluvím o Dark Sealu, je, že většinou, když máš Corrupting Potion, tak si k tomu koupíš Dark Seal. No a máš, jak tím pádem na to navázat. To je teleport, random five. Hodně zvláštní teleport. Kdo zval Kirou, ten musí použít defenzivně. A VZZ má trochu problém. Má problém. Ale běží spuky. A najednou Viking se snaží dostat pryč, musí flashnout, nebo tam to trochu zaglitchoval. To by měly být minimálně dva kily, nebo spuky sebere jeden. A Lupens sebere Sleepinga. Mocí své ultimátky. No a tohle už je poník s kosou, který evidentně pokračuje dál a nevypadá to, že by tady měl zastavit. Spook je na Killing Spree a Quickset může být rád, že společně s Proxem alespoň oni dva žijí. No,
okamžitý kol od Random 5 směrem k baronu Nasherovi. Dokonce instantně začatý je baron ve 22. minutě. Je tam Hecarim, je tam Lucian, je tam Urgot, takže toho poškození. Do barona je tam hodně a... Přesedák, je tam Hecarim. S tím nic nedělají. Je tam Hecarim a za ním stojí ostatní hráči, ale je tam Hecarim. Takže toho poškození je spoustu díky Hecarimovi, protože Hecarim to potankuje a Hecarim to zabije. No a tady už je. Tady už je menší čistka u L... Ty vole, fakt mi to dneska nejde. Kvěčko. Menší čistka u Infernal Drakea. Nicméně Sleeping s teleportem kolapsuje. Nejsem si jistý, jestli někdo stíhá zareagovat. Myslím si, že bohužel. Pro bulharské hráče Random 5 sice ztrácí jednoho z draků a je to Infernal Drake. Za to získávají Baron Powerplay na čtyřech hráčích. A VZZ kašle na tvou lanternu. Já myslím, že oni kašlou na toho Infernal Drakea. Zem to můžeme jít Barona. Můžou úplně v pohodě jít brát neutrální objektivy. Teda kecám. Aha. Objektivy v podobě věží, které tam byly ještě dvě tý rydničky, teď už je tam jenom jedna na midlane, ale tu taky by měli vzít velice rychle. A tím pádem je to spousta goldů, 15 za Barona, dvě věže k tomu navíc. Už jenom pro tohle je to obrovský zisk. To se itemu týká. A to k tomu přikončítáme ještě ten wow. Skoro kill na wow. Josefa. Mu zbylo fakt jenom jedno kvéčko. Jako on měl zony u celou dobu Quickset? Ale kdyby si dal zonu, tak je mrtvej. Musel prostě odejít. Jo. Mm-hmm. Jo. A tak ono je jedno, jestli dáš zonu, koupíš 3 vteřiny a pak zemřeš nebo zemřeš rovnou. No tak byla šance, že odejde a zachrání se a to se stalo. To je pravda. Quickset je naživu a tím pádem všechno super pro Ventus Esports. A nebo taky ne, protože prohrávají o 6000 a hrajou proti Baronovi, ale... Jo. Ale Quickset je naživu a to se počítá. Přesně. A Lubens má DC zase. Jak říká staré dobré čínské přísloví, je lepší naživu být, než chcípnout. Nemám co dodat. Ne. Tady nejsme na promocích. A tak to je dobrý, ne? A konečně jsem větší než Roman. To je pohodě, Peťo, třeba taky jednou vyrosteš. A ten člověk taky není moc hotnej. Já nejsem já malej, to jenom ty jsi moc velký. Já jsem nejhodnější člověk na světě. Jsem nikdy nikomu vlásek neskřidl. Za tresti na Vánoce objednám tady jeho figurku. Proč? Můžeš jí dát na armádu spás? To bych neudělal. Já jsem ti... To bych neudělal nikomu nikdy. Arame. No ale Orome hraje ve Splice Vipers, ne tady. Netrefený hůk od Turangy. Ale... Turanaga, ty Turango. Turanga je s Futurami. Já jsem to Ačko jenom tak lehce tam zamočil. Zamočil? Zamočil. Jo, zamočil. Říkal, proč jsi počil na Ačko. Jak chceš si dávat pozor na pusu? Začíná být docela insane. Když se budeš smát, tak nebudeš moc pořádně vyslovovat mezi náma. Romane, nesmíš se smát tolik. Pak budem vypadat, že jsme to, no, humorníci, nebo vtipálci, nebo šašci, jak se jim říká. No, klauni. Zase si řeknou, co to dělají ti klauni z hitpointu, že to neberou vůbec vážně. Tady se odehrává souboj dvou právě, týmů. V LOLku. A jeden má Hecarima. A druhý ne. Takže vyhraje ten, co má Hecarima. No dneska Hecarim 100% vydrží, pokud se neplatí. Teda zatím, pokud ale ta hra dopadne tak, jak očekáváme, že Random 5 zúročí svoji výhodu. Irelia už není tolik viditelná, Urgot pro sebe sebral 2 killy ve fightech. Už má Reči z Glory, má Ninja Taby. Bude mít za chvíli Stone Plate. Irelia přece jenom asi může přetlačit Urgota, I guess, ale nebude to zas tak markat. Well. OK, to je zajímavý tvrzení. Ale... No tak jakože
Ano, taky prostě si random 5 zapnou Hecarimovi Ghost a naběhnou dopředu. A je úplně jedno, kde je na silence a co se tam. Já mám takový pocit, že přesto, že Urgot má Rage's Glory, což je teamfight item a ještě do toho už staví rezistence, tak ho stejně ta Irelia nevypadá. Ale, no tak... Ale je to jedno, jestli což je ještě horší, je to potvrzuje jedno. To tvou verzi a je to ještě horší, že jo? Přesně tak. Protože už nemáš ani tu win kondici na tom split pushi. Věřím tomu, že šance by byla, kdyby tam přišel. To jo. Bůh, Light of the Ruined King? Se Sterakem? Nebo něco, co má dá fakt jako velký sustain, jo? Aby ten Urgot vlastně nemohl... Protože on tě zabíjí relativně pomalu, ale horší je, že ty mu nedáváš damage. Ale tam je Hecarim, který má Warrior's Enchantment, Trinity Force. A za chvíli bude mít Sterak. A proti němu je Kai'Sa, která ano, má dva itemy. Ale prostě, když se na ní Hecarim škaredě podívá, tak zemře. Podobně je to o Ryzovi, když ten má aspoň Ninja Tabi a má tu pasivku, má Seraph's Embrace, takže... On by možná ten první útok mohl přežít, ale stejně bych mu moc času teda nedával. A chybí tam... Na Sleepingovi víc survivability. On má jenom tu Titanic Hydro, takže on reálně nemůže nic facejkovat, což je teda Vikingovi. Přímě obrovskou radost z Korkimety. To je super hrdina, mi se hrozně líbí. On je tak slabý v early game, že mě jako midlanera to hrozně baví. Problém je, že když se dostane na tři itemy, tak dá solo carry, no. Ale třeba se na ně někdy nedostane, no. Jakože, jestli chceš něco v early game stompnout, tak většinou chceš korky, jo. On je fakt, jako on má nějaký damage, ale nemá se moc jak bránit, ta Valkyra je relativně pomalá na malej range. Většina midlanerů ho prostě přetradí nebo zabije. Nicméně tohle to není ten případ, neboť tohle je korky, které už na těch třech itemech každou chvilkou bude. Pak samozřejmě znamená konec nadějí. No a to je reálně jediná věc, na kterou Random 5 ještě můžou čekat. Ty až korky do farmy Infinity Edge. Což je to obrovský spike. Tady jenom rundown a ukončí hru. Je tam další Baron. Už se nastavuje vlna na top lane, aby mohla být udělaná věze okolo Barona. Že tlačí nějaká Irelia na Urgota. On ho reálně dajnout nemůže. Může maximálně přijít do fightu, ale... Tam toho ten Urgot stejně udělá víc, když je pozadu. Nebo jako není, protože na sobě má bounty z nějaký důvodu, ale... Já tady fakt nevidím moc způsobů, jak pro Ventus eSports tu hru vyhrát. Nějaký cheese by mohla být ta cesta. No, tohle kombo, Viking už tam skáče dopředu, ještě proxy jde. Nejsem si jistý, jestli tenhle Realm Warp je úplně ten nejlepší, ale jeden kill by tam padnout přinejmenším měl. Stále na sidelince Lubens, který se až teď objevuje v teamfightu. Jeden kill by padl, ten jde pro Proxeo. Cena za to? Dva flashe, teleport a nějaký ty ultimátky. A... Nicméně... Lubens má na salámu. Máno, anebo jeho provider. Že on to asi DC, asi si úplně neodpojuje kabel z počítače ze zadu, že jo? No, tak může hrát na mobilních datech. To by měl. Může hrát na starém počítači, který mu padá. Může hrát na... Na volantu. Ano, na PlayStationu může hrát a zasekává se mu CDčko. Musí přetočit kazetu. Načíst na druhou stranu programu. Au, docela bojí korky, no, ale tady je zvaný. Já si myslím, že Quickset je rád, že vůbec žije. A je tady zůstává. Tak tohle to bylo rozstavit. Zala účko na tři ráče a Lubens už rozjíždí bomby. Já potřebuje najít účko alespoň na jednoho z nich. A řeží se tam najít double kill, Lubens ale stále pokračuje dál v tom chase, neboť ví, že Priskoman zemře nějaký a to je triple kill, který padá pro Korkyho. Proxy a Quickset sice žijí, ale Quickset nemá absolutně žádný životy. No a co by tady udělal Proxy? S 1-2-2 Kaizou? Asi vůbec nic, kámo.
Jsi říkal o tom Korkim a tohle bylo celé jenom o něm, ale za test našel jump na Morganu. To ještě nemá ten třetí item. Nemá jak se proti tomu bránit, jediný co mohl je dát si zónu a počkat na jeho kámoše. Ale jeho kámoši tam přišli a umřeli skoro taky, nebo tři z nich umřeli dva skoro taky. Když se to nakonec život nestálo, ale jeho tým stálo barona Nashora. Že i s tímhle si teď botlaneři random 5 jdou do báze. Píš si zase nějaký ten item navíc, je tam USS Prolution, je tam ten třetí item, jak si říkal, Infinity Edge a stopočky, takže rozestavený GA pro Korkyho. A Montra počkáš, pojďte ty stopočky. Teďka budu stavit ještě nějakou crit věc pěknou. A nezlob se na mě, já vím, že jsi velký fanoušek Ventus eSports, ale tahle ta hra je podle mě over. 10 000 goldů lead. Baron Nashor, powerplay, random 5. Ventus eSports budou rozhodně navždy v mém srdci. Pokud zase před příští jdou nezapomenu jejich jméno. Ale tato hře jim to asi odpustím. Ale Spooky by mohl být v problémech, kdyby neměl zlatá reťázka. Hodinky tam plácne, přežije. Nic, Sleeping se ho snaží fightit nemá jak. Quick set padá k zemi. No a Random 5, tenhle ten moment, prostě půjdou midem a zničí Nexus, protože to je většinou to, co vítězný tým dělá. RMZS má double buff, takže nikdo k němu nemůže, protože by okamžitě dostal slow a dalších pár auto ataků na cestu a umřel by. Ty inhibitor padá k zemi. No já myslím, že tahle ta hra končí právě teď s Death Sentence, který zpečetí osud týmu Ventus eSports. Kteří půjdou na skore 0-2 a tím pádem se jim šance na postup ze skupiny. Ale Sleeping začíná dělat nějaký bordel, ještě má cooldowny, ale teď přijde Spooky a udělat a má easy triple kill. 32. minuta. A já chci, abychom si všichni zapamatovali tento moment a uvědomili si jediné. Hrajte Hecarima, děcka, v solo queue. Zabanujte Hecarima v solo queue. Hrajte solo queue Hecarima. Zabanujte hackery. Musíš ho hrát, jinak nebudeš vyhrávat. Dáme si pauzu a předtím vyhlásíme MVP. Hekarim. Hekarim. Hekarim a Hekarim. A tak. Hekarim. A ne, Irolka. Irolka jako cena útěchy. Hekarim. Možná je Lubans? To třeba no, roz... Korky vypadá dobře na konci. Lucian. Určitě Lucian. Jo, to tam tahal na začátku. Lucian. Takže jo. Takže tak, samozřejmě hlasování najdete na LOL eSports, CZSK, Facebooku. Takže tam běžte hlasovat. Teďka si dáme krátkou pauzu a zase Ondra se svým vysmátým studiem vám řekne něco o tom, co měl k snídani. Krátká pauza a pokračujeme dál.